úplně poslední malinkou loupež. Žili byli dva nerozluční kamarádi, co se neživili vždy úplně poctivě. Kde ten druhý? Vy jste je nenašli? Úplný lidu prázdno. Já nechci lidé! A Žila byla i jedna rozmazlená a umanutá princezna. Víte, že nesnáším Lilie. To víme. No tak co tady dělají? To nevíme. Pracovat? Oni mě nehne. Slyšíte to? Byl nebo možná nebyl kouzelný les. A v něm lesní bytosti, které věřili, že každý by měl dostat šanci se polepšit. Ano! A vše by šlo hladce, kdyby to pořádně nezamotali. Blbohňupec a Nežikulus. Pardon. Děkuju na 100 000. Co to je? Zloděj! Chyťte! Zloděj je! Co se děje? Je mě nějak špatně píchlo v kotníku. Kotníček, no to je smůla. Myslíte? Já. Pohádka Řachanda. V kinech od 25. února.